Když už jsou ty prázdniny, tak si dneska dáme pohybový speciál plný her s rozšířenou realitou. Pojďme na to! Pokémon GO nedávno dostalo gigantický update, který úplně mění fungování gymů. Přidá totiž bose. Pokud chcete o updateu vědět více, tak se koukněte do popisku. Právě teď je ve hře Pokémon GO i event, který přidává Pikachu s čepičkou a speciální boxy. Tak ho nem ven. Ve vývoji je další pohybová hra. Jmenuje se Fedra.io. A abyste ji mohli hrát, tak si musíte koupit speciální zařízení na mobil. Ale bitvy s tímhle zařízení v realitě vypadají opravdu epicky. Právě vyšla přesná kopie Pokémon GO. Jmenuje se Garfield Go. A vaším úkolem bude hledat trůly ve světě s rozšířenou realitou. Na Google Play jsou nyní obrovské slevy. V popisku videa máte odkaz na seznam slev. Revoluční pohybová hra, která je kompletně přeložená do češtiny. Resources, jak už jsem říkal, je pohybová hra. Pohybujete se v reálném prostředí a skenujete ho, jestli se zde nenachází nějaké virtuální suroviny. Jestli někde venku narazíte na kvalitní ložisko surovin, můžete zde postavit důl, ze kterého potom získáváte dané suroviny. Za ty poté můžete stavět budovy, anebo je prodávat na černém trhu. Takže například, když najdete velké ložisko štěrku, můžete zde postavit důl na štěrk, který vám produkuje štěrk, ze kterého potom můžete vyrábět beton, anebo stavět z něj jiné budovy, například vylepšovat betonárku, nebo cihelnu a tak dále. Za získané suroviny nemůžete jen stavět budovy nebo získávat peníze. Musíte i patřičně bránit své doly, jelikož se vám ostatní hráči budou snažit zničit. Že si vycvičíte hlídací psy nebo najmete ochranku či osobní armádu. V pozdější fázi hry začnete těžit i zajímavější suroviny, jako je například ropa, uhlí či litium. Z těchto surovin potom můžete vyrábět zbraně, automobily či letadla. A díky tomu vyděláváte mnohem víc peněz. A o tom vlastně hra Resources je. Nebudu vám tady do detailů popisovat, jaké budovy existují a jaké vám co přidají. Vyzkoušejte si to sami. Přece jenom je to v češtině, takže znalost angličtiny není nutná. A navíc, jestli jste úplně stejní jako já a stále doma sedíte u počítače, hra Resources vás rozhodně donutí aspoň na chvíli jít ven. O této hře se dá říct, že je to předchůdce Pokémonů, i když její kvalita se jim dokáže jednoduše vyrovnat. Je to Ingress od Nianticu. Podstatou hry je souboj mezi dvěma frakcemi. Osvícení na jedné straně a odporu na druhé straně. U portály, které jsou zdrojem exotické hmoty s téměř magickými účinky. Tyto portály se nacházejí na místech významných sov, budov a dalších lidských výtvorů, prostě na místech pokéstopů. A hráči se mezi nimi musí fyzicky přemysťovat. Cílem hry je zabrat pro svou frakci co největší území přepočtené podle hustoty obyvatel. K tomu slouží pole vytvořená spojením jednotlivých portálů mezi sebou. A když se domluvíte s dalšími lidmi z vašeho týmu, tak můžete vytvářet i desítky kilometrů dlouhé pole. Skóre se počítá v pravidelných cyklech, takže každé vítězství je jen dočasné. Portály druhého týmu můžete zničit jejich hacknutím. Díky tomu si taky levlíte a získáte lepší vybavení. Možná, že nevýhodou hry je to, že když se o portály nebudete starat, tak se sami zničí. A tak se nevyplatí dál generátory na portály, které jsou stovky kilometrů od vás. Ale náhodou, že Ingress hra z roku 2012 vypadá opravdu skvěle a stále má komunitu aktivních hráčů. Budete k ní patřit i vy? Představte si Pouha a Pokémon GO dohromady, že byste si chytli vlastního Pokémona a potom se o něj starali. To je úplně úžasná myšlenka. A přesně o tom je hra Mobius. Hra je kompletně v češtině, ale nějak se nám nešlo přihlásit na naše profi účty. Takže prosím omluvte tenhle jazyk. A když se budete registrovat, tak zadejte refer kód luxikan.cz. Jak už jsem říkal, tak hra Moblis je něco mezi Pouhem a Pokémon GO. Chytáte si vlastní potvůrky, kterým se říká Moblíci.
zobrazí se vám na mapě jejich ikony. Když k nějakému tajtomu mublíkovi dojdete na dostatečnou vzdálenost, tak se můžete podívat na jeho levo. A to jestli ho porazíte se svým stávajícím mublíkem. Poté, když na něj kliknete, přejdete do soubojové části. Ta je vyřešena způsobem kámenůžky papír teď. Když se trefíte dobře a porazíte spoluhráče, tedy když spoluhráč dá kámen a vy papír, uberete mu životy. Ještě tady záleží na tom, jak hodně dobře se trefíte do středu jistého políčka z kámenůžky papír teď. Když se trefíte přímo do prostřed, dostanete perf a protihráč dostane parádní čočku. Naopak, když se netrefíte a přímo mysnete, tak je jasné, že protihráč vás udeří. Velkým nedostatkem je potom to, že můžete chytit maximálně 2 mublíky denně, a to v 11-hodinovém rozestupu. Ale zase na druhou stranu je oproti Pokémon GO chytání zjednodušení tím, že je jen už na mapě vidíte, takže si můžete vybrat. Když už jsem vám vysvětlil, jak si toho mublíka chytit, tak teď se přesuneme do té druhé části, a to starání o ty mublíky. Normálně mublík se vám zavře do nějaké místnosti, ve které máte jistou nabídku. Můžete ho nakrmit, můžete si s ním hrát, můžete ho obléct. Každý mublík má svou specifickou hračku, třeba gumy, zvedáčinku a tak dále. Poté taky mublík, aby nebyl hladový, musíte ho nakrmit. On vám za odměnu za to dá krystaly, za které si potom můžete v obchodě koupit buď to další jídlo pro něj, obleček, anebo další super věci. Také se mi hodně líbí, že když máte nějakého kamaráda, který s vámi tady tu hru chce hrát také, tak si vytvořte účet a přidejte si ho do přátel. Potom můžete dávat spolu friendly fighty a vyměňovat mublíky. Tak je tady systém, který bych třeba přirovnal ke komunitnímu trhu na Steamu. Hráč dá mublíky na trh a tam za jisté mublíky vymění své mublíky. Když mu dáte třeba jednoho vzácného mublíka, přibyde vám 5 jiných mublíků. Za mě ta hra je dobrá. Uznávám, že má trošku dětskou grafiku a občas se i buguje, ale má originální nápad, originální myšlenku, která je v tom zabudovaná. Tuhle apku by měl jít v mobil každý správný Pokémon GO Master. Díky této aplikaci IV GO můžete jednoduše zjišťovat IV vašich Pokémonů. Stačí se pouze přihlásit na váš Pokémon GO účet. Pak už vidíte IV všech vašich Pokémonů. Můžete je různě řadit a přemysťovat. Navíc si tuhle aplikaci můžete nechat překreslit přes obrazovku. Takže i když hrajete Pokémon GO, můžete ji mít zaplou. A podle ní mazat starý a evolvovat nový Pokémony. Když jste v apce, tak vás bohužel budou otrvat nekonečné reklamy. Ale aplikace je zdarma a přitom funguje skvěle. Takže tyhle reklamy odpustíme. Díky za zhlédnutí dnešních Androidek, můžete dát like, napsat nějaký komentář nebo video sdílet. Zase někdy příště, čau čau. Tak na shledanou, no. Yeah,